Pro zpracování tohohle videa jsem si vybrala takový netradiční formát, proto jsme tady, protože je to o přirozenosti porodu, ale o přirozenosti a jeho podpoře jako takové. Jakož jsem dialogická a pracuji dialogicky, tak tu mám sebou i kamarádku Silvu. Ahoj Natáre. Ahoj. Děkuji, že jsi přišla. Nebo že jsi tady. Chtěla bych zároveň ukázat vlastně ten způsob a tu filozofii toho, jak pracuju, to znamená dialogicky. Jsem tam s tou ženou, jsem tam s ní ve spolupráci. My spolu máme vlastní zkušenost, protože jsi můj průvodce. A tak bych si tě chtěla zeptat, co vlastně děláš? Co vlastně dělám? Pracuju se ženama a pracuju s nima, snažím se s nima pracovat komplexně. To znamená, snažím se zohlednit všechny jejich potřeby. Snažím se tam být s nima a s nima tvořit to, co potřebujou. Já samozřejmě vím a jsem odborník jak na fyziologii porodu, tak nějakým způsobem na ten dialog, ale vnímám a na tom je vlastně i ta péče, kterou já poskytuju, postavená, že ženy jsou ty, které rodí. Ženy jsou ty, které prochází tou obrovskou proměnou a ženy jsou ty, které by to měly mít ve svých rukou, protože je to jejich porod. No já žena jsem, takže ti v tomhle tom, nebo můžu s tebou jedině souhlasit, ale třeba muž ti na to může říct, je to opravdu to nejlepší, co ta žena může udělat? Myslíš rodit přirozeně? Rodit přirozeně. No samozřejmě já jsem taky žena, takže jsem intuitivní a pracuji s těma ženama intuitivně. Řídím se pocitama. Ale zároveň taky vím, že porod je přirozená záležitost. A nejenom, že to vím citově, ale samozřejmě existují i výzkumy, které ukazují, že porod, když je vedený a podporovaná jeho přirozenost a celý to těhotenství, tak jsou tam samozřejmě daleko lepší výsledky, ty ženy jsou spokojenější, děti jsou zdravější a tak dále. Na to prostě existuje spousta výzkumů. To teď tady asi nebudem rozpitvávat, ale je to tak. Prostě vyplatí se podporovat přirozenost porodu, protože tím můžeš vytvořit i spokojenější budoucnost pro celý svět, když budu takhle vizionářská. A ty jsi si tu práci nedělala jenom v Čechách, ale dělala jsi ji i v Holandsku. Studovala jsi tam. A vlastně Holandsko je taková meka přirozených porodů. No já vlastně, to byl vlastně moment, kdy jsem viděla, že to může vypadat úplně jinak, než co jsem byla učená tady v Čechách. Protože já jsem studovala i v Čechách, i v Holandsku, ale i ve Skotsku. A cestuju po světě a přednáším o přirozených porodech. A vlastně vidím ty dalekosáhlé důsledky, které to má, když se vlastně opravdu to podpoří. Zároveň v momentě, kdy jsem byla v Holandsku, tak mi vlastně došlo, jako jak je obrovský propastný rozdíl toho, jak to může vypadat a jak to vypadá v nějakých západních zemích a jak to vypadá u nás. A jak to, že je prostě obrovská, široká škála možností tady chybí. Ono je to celospolečenský téma. Ono je to o svobodě, je to o podpoře zdraví. A je to o celý filozofii toho, jak vlastně ten porod může vypadat. No, protože třeba těhotenství a porod není nemoc. Ale v systému zdravotní péče to takhle úplně vlastně není nastavený. Takže u nás v tom systému v momentě, kdy otěhotní, tak chodí po vyšetřeních a v podstatě celá ta pozornost je koncentrovaná na hledání těch patologií. A to je právě ten filozofický jako otazník toho, jak to, že to takhle je. A já, když jsem právě třeba byla v té Anglii nebo ve Skotsku, kde jsem dělala vlastně Master of Science Midwifery, vědecký obor porodní asistence, tak jsem opravdu žasla, jako, jak to, že my to tady nemáme, jak to, teď jsme svobodná země už dost dlouho a v oblasti vlastně toho zdravotnictví ještě tam jsou docela slabiny. A myslíš, že toho můžeme dosáhnout, pojít jako v Holandsku? Tak Holandsko asi je trochu úplně není ideální příklad, jo, protože tam ten systém je trochu jako úplně odlišný, než jsou třeba ty systémy jako v jiných těch zemích, ale já si myslím, že třeba hodně fungující model by mohl být založení porodních domů. Rozšíření prostě možností pro ty ženy, aby se měly z čeho vybírat a nebyly jenom v těch extrémních koncích těch variant. A ty máš vlastně i osobní zkušenost.
tím já jsem... porodem nebo s jakoby s těma dvouma variantama. No, já vlastně znám, já jsem rodila v Holandsku, já jsem rodila tam a vlastně vím, že je to hlavně o spolupráci a že je to o společném tvoření a vlastně přemýšlím nad tím, jak to, že u nás přirozený porod je něco, co jako vzbuzuje takový kontroverze, když se o tom začne mluvit. Jako, když vlastně žena se rozhodne, že chce přirozený porod, tak si to skoro musí vybojovat a dost často na ní i třeba hledí, jakože je alternativní, ale přirozený rovná se normální. A co můžeme udělat pro to, aby se to změnilo? No já vlastně, když jsem viděla tyhle obrovský propastný rozdíly, tak mě to skoro až donutilo ziniciovat projekt. Ten projekt se jmenuje Jak jinak. Vlastně taková platforma pro změnu, která sdružuje lidi, ale zároveň i přináší nějaké návrhy na možné řešení. V rámci toho část jsme i založili APODAC, Asociaci pro porodní domy a centra. A teď jsme se právě vrátili nedávno z Londýna. Jo, a tam jste byli na nějakým sjezdu. Tam jsme byli na celoevropském meetingu sítě porodních domů. Vlastně se to jmenuje Midwife-led Unit Network, ta síť, kde vlastně, což je zajímavý v Anglii, je docela velký spektrum těch možností, že ženy si můžou skutečně ze široké škály vybrat. V té škále je varianta od nemocničního porodu přes porodní domy, přes porodní centra, které můžou být fakt různý, jo? Že některé jsou přidružené uvnitř nemocnic, některé jsou samostatně stojící a tak dále. Až po porod doma. Samozřejmě ten porod doma nikdy nebude volit velké množství lidí, ale nemůže se z toho systému vyloučit, protože tam prostě vždycky nějaký procento bude. Ale vlastně čím víc je těch možností, tím je to pro lidi lepší. Přesně tak a hlavně to je ta svobodná varianta. Každý ženě nevyhovuje to samý. Žena by měla rodit tam, kde se cítí bezpečně, protože tam se jí budou vypravovat správně hormony. Potřebujeme vysokou hladinu oxytocínu, což je hormon, který se vyplavuje třeba při milování. Mm-hmm. Tak ten stejný hormon se potřebuje vyplavit i při porodu a ten se samozřejmě vyplavuje líp, když ta žena se cítí v bezpečí. Protože antagonistický hormon k tomu je adrenalin, který samozřejmě se vyplavuje při stresových situacích. A ten porod zastavuje? Nebo zpomaluje? Může třeba ten porod zastavit, nebo ho může zpomalit. A tím pádem úplně přerušit vlastně ten proces, v kterým ta žena je. Takže je důležitý, aby žena rodila tam, kde se cítí bezpečně, což samozřejmě pro každou ženu může znamenat úplně něco jiný. Jaký jiný místo. Pro někoho je to prostě doma, pro někoho je to porodní dům, pro někoho je to porodnice. Přesně. A jak budete pokračovat dál, aby v Čechách vznikly konečně porodní domy? To je dobrá otázka. Tak my jsme vlastně teď se stali členy té sítě, té evropské sítě porodních domů. To je dobrý krok. To je dobrý krok, ano. Tak řešením by bylo určitě vlastně udělat ty změny na hodně úrovních. To znamená změnit vlastně veškerou tu stávající situaci, ale to by bylo hodně složitý a asi hodně nadlouho. Jo. Takže v tenhle moment my přemýšlíme o tom, vlastně udělat variantu, která bude nejrychlejší a to právě se jeví jako to, udělat ten porodní dům. Je tady něco, co vám třeba ve stávající situaci brání k tomu, v tom udělat ten porodní dům? No to je právě to, čím se zabývá celý ten projekt. A přemýšlím, jak to dál posunout, takže ta výzva právě projektu Ženy ženám mě hodně oslovila v tom, že by tam možná byly další cesty a další kroky k tomu vlastně, jak s tím rychleji pokračovat. Protože já teda mám ten pocit, že vlastně hodně v tom můžou pomoct samotné ženy. Je to tak, samozřejmě v momentě, kdy si ženy uvědomí, že je důležitý, aby vzali ten porod do svých rukou, že si tím vlastně dají obrovskou příležitost, obrovský dar, tak se ten systém bude muset měnit, protože nabídka, poptávka prostě funguje. To znamená, já jsem třeba přemýšlela, jak jsem byla v Holandsku, jo? To bylo zajímavé. Tak jsem přemýšlela, jako hypoteticky, kdyby se udělal pokus přestěhovat na týden těhotný a rodící Holanďanky do Čech,
tak by vlastně skutečně ten systém se u nás úplně rozpadl během týdne. Protože ty ženy by si nenechaly líbit to, co si naše české ženy nechají líbit. Jo, takže ono je to i o respektu, o té spolupráci. Jo, já nechci rozhodně působit jako někdo jako aktivistický a kontroverzní, kdo chce teďka jako zbourat celý systém. Ne, já si myslím, že jsou tam i dobrý věci. Jo, a že se na něk dá hodně dobře stavět a že prostě cesta je v té spolupráci. A cesta je v tom ukázat, že těhotenství a porod samozřejmě u těch nízkorizikových žen, kterých ale podle statistiky je 70% plus minus, tak není nemoc, ale zdravý proces. Zdravý a přirozený. A že se prostě hodně, hodně vyplatí tu přirozenost podpořit, protože ty výsledky jsou pak lepší. Ono je to levnější i pro celý systém. Samozřejmě, jo, když by se prostě víc investovalo do preventivního přístupu, do toho, aby ty ženy skutečně pochopily, co je přirozenost, ale i odborníci, aby pochopili, co je přirozenost, tak by samozřejmě bylo daleko menší množství těch důsledků, kterými potom v rámci toho systému musíme řešit. Mně to všechno zní, že je to hrozně jako o pojmu ženství jako takový. A o tom, že ten projekt, do kterého se teď hlásíš, nebo jak to říct, ženy ženám, vlastně by tomu mohl pomoct, protože to ženství jako není věc, která je úplně běžná, jak by se dalo, jako, nebo to možná vypadá, ale je to něco, co prostě člověk třeba časem získává. Určitě, určitě, je to i návrat k té přírodě, k tomu, že ta žena vlastně ví, umí naslouchat svýmu tělu, to znamená, že ta žena ví, co potřebuje. To je taky občas hodně těžko detekovatelný a některé ženy to neví a musí se to učit. Takže vlastně to téma ženství je tam obrovský a je to taky celospolečenský téma. Jo? Jak vlastně pomoct tomu, aby celý ten systém byl zdravější, tak samozřejmě pomoct tomu, aby ty ženy prožívaly to těhotenství a podporovalo se vlastně to její zdraví. To znamená i ta její schopnost a síla porodit, protože žena prostě ví, jak má porodit. Jasně, že prostě můžou být případy a že některé momenty se děje to, že ta žena třeba není tak úplně napojená na svý tělo, nebo prostě z nějakého důvodu se ukáže, že to neběží úplně přirozeně, ale jasně. A na to máme moderní medicínu, která skvěle a úžasně funguje, která umí prostě během chviličky skutečně zachránit život. A nebo porodní asistentku, která pomůže té ženě se vrátit k tomu, že já jsem to tělo, já tady rodím, která jí vrátí to sebevědomí, která jí pomůže, která jí prostě třeba řekne, že má dělat něco, co jí pomůže v otvírání. Jo, každopádně prostě vlastně je to o té mentalitě, o tom přetočení vlastně té pozornosti na to, podpořit to, aby to ta žena byla schopná zvládnout a aby uměla naslouchat tomu, jak to udělat dobře a jak to udělat. Jak vlastně, jo, třeba práce s dechem nebo práce s bolestí, jo, to jsou prostě obrovský témata, který u nás nejsou tak úplně obsažený. Jo, ty ženy s tím tolik nepracují a vlastně ani odborníci s tím nepracují, takže přesně. V ideálním stavu a v těch systémech, kde to funguje, tak je porodní asistence řemeslo a je to profese, která je prostě vážená a důležitá, která právě je hodně ženská, která je o tom, že pomáhá té ženě objevit v sobě to, že je žena a že jako žena ví, co má dělat. Jako žena ví, jak má naslouchat tomu těhotenství, že jako žena ví, co má dělat při tom porodu. A nebo aspoň ví, jak se k tomu dostat, jo, když to hledá. Jo. To je samozřejmě, když žena rodí poprvé, tak když žena rodí poprvé, tak to musí jako uchopit, musí na to přijít. Hmm. Musí přijít na to třeba, jak má dýchat, nebo jak se uvolňovat, jak má vlastně projít celý ten proces, který samozřejmě není jednoduchý. Tak ale právě porodní asistentka je to od toho, aby té ženě pomohla na to přijít. Ty vlastně nejsi asistentka, ty jsi průvodce. Já jsem průvodce, ano, já jsem průvodce. A nemůžu rodit za tu ženu, rodí ona. Takže tohle je něco, co bych ráda ženám vrátila, protože si myslím, že si to zaslouží. Každá žena si zaslouží respektující a láskyplnou péči. To jsou ty ženy ženám. A to je také důvod, proč mě zaujala ta nabídka zapojit se do týmu celého projektu Ženy ženám, protože si myslím, že tohle období těhotenství, porodu a celého tohle procesu je prostě obrovský ženské téma a je obrovsky důležité